Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na pomezí Pardubického kraje a Vysočiny, kde pro vás připravuji na prodej dům v obci Svratouch, který se nachází na pozemku o celkové ploše 778 m2. Zvu vás na prohlídku. Tak co na dům říkáte? Pokud se vám líbí, tak se určitě podívejte na moje webové stránky martinslavý.cz, kde si můžete celý dům projít sami díky virtuální 3D prohlídce. Můžete si změřit jednotlivé místnosti, šířku oken, výšku stropů a spočítat případné dokončení. Takže pokud se vám líbí, tak mi určitě zavolejte a domluvíme se na prohlídce. Budu se těšit.